Je to už nějaký ten pátek, co Bohemia Interactive vydala pod značkou Codemasters původní operaci Flashpoint. Jenže, jak šel čas, tak se obě firmy rozešly a fanoušci volající po nové, pořádné taktické akci se po pár letech dostali až k titulu Arma 1 či Arma 2 přímo od Bohemia Interactive. No a v současné době se k nám také řídí majitelé práv na původního Flashpointa. Codemasters se hrou operace Flashpoint Dragon Rising. Vypadá to tedy na lítý souboj dvou realistických taktických operacích, vydaných ve stejné době. Toto ještě asi nebylo, na závěrečné zhodnocení, která firma se úkolu zhostila lépe, se dočkáme až 8. října, kdy má tato hra být po Evropě na PC, Xboxu 360 a také PlayStationu 3. A jaké na to budete potřebovat železo? Nevypadá to zas tak hrozně. Měl by stačit dvojádrový procesor taktovaný na 2,4 GHz, 1 GB RAM a grafickou kartu úrovně GeForce 7900 a výše. Vývojářům se zatím docela dobře daří své fanoušky často zásobovat různými videomateriály, takže už si možná alespoň částečně představit, jak hra bude vypadat. Prostředí hry je zasazeno na ostrov blízko k Japonsku. Tento ostrov opravdu existuje a herní prostředí je tedy děláno podle reálných předpokladů. Zajímavou zprávou pro mě ovšem bylo, že hra běží na engineu Neon, tedy tomu, který se stará o chod hry Colin McRae Dirt. Vždy jsem věděl, že engine bývají mocné, ale jak se povedlo použít čistokrevně závodní engine, mi jasné opravdu není. Nicméně po grafické stránce to už teď vypadá více než dobře. Efekty, ničení budov a tak dále, to vše tam samozřejmě bude. Při střílení se zbraň klepe, budeme moci osedlat veškerou techniku od nějakých buginek přes protiletecké baterie až na samotné vrtulníčky a jim podobné. Nezbývá tedy nic jiného, než se těšit na vydání hry pro zodpovězení velké otázky. Který simulátor bude vládnout?